Čau, hlásíme se z Rotherhithu, kde probíhá Sneakerness v Londýně. A nevím, kolikátá je to zastávka z týhle roční tour. Kolikátá to je, nevíš? Čtvrtá asi, pátá, nevíme. Každopádně, my už jsme si to tady trošku prošli a přišli jsme na to, že je tady hrozně málo stánků, kterými měli starší releasey. Prostě u většiny stánků jsou věci, prostě, které jsou starý 2-3 roky. Což není nic moc, je to samozřejmě úplně minimálně pár výjimek, ale my jsme se rozhodli, že to tady projdeme s váma a ukážeme vám nějaký nejstarší release, co to budou, a nějaký backstory, pokud ním nějaký backstory budeme vědět. Takže si to tady uděláme takový edukační. Takže si to uděláme edukační a vy budete o něco chytřejší, když vám tady ten debil zase bude něco říkat, ty vole. Takže začneme hned u toho, co je nejblíž fotbalu, respektive u té haly, kde se vysílá fotbal. To jestli ta Sparta dneska nevyhraje, tak přijdu domů a zbiju starou jak svině. Je to Famous Grail, některý z vás to možná můžou znát. Je to vlastně resell, který založil Vivian Frank, který založil stránky jako Sneakerhead UK, který se potom přejmenovali na Sneaker Mid. Má Yeezy Talk, Worldwide a tak dále. Tady ten pán v těch brailích je Vivian Frank. A tam je někde jeho holka, takže holku. Hned první věc, u který se zastavíme, ta bota sama o sobě není úplně tak vzácná, protože co vím, tak končila dokonce i v outletech, což je docela zvláštní, ale jsou to Fompozits, což je signature model vlastně Pennyho Hardawaye. Tady to je teda Oregon a vlastně celá story za těma releasama Oregon je to, že v Oregonu sídlí Nike, mají tam headquarters, jsou prostě z Portlandu a oni podporují ten tým Oregon Ducks, takže dělají speciální releasy a většinou to dostává, myslím, že jenom prostě hráči, kamarádi Nike a ten coach staff a prostě ty lidi, co dělají, co se motají kolem toho týmu. Takže třeba znáte čtyřky, trojky a tak dále. Tady máme Fompozity, které nejsou zase až tak rare, ale bude to v pohodě mít asi ve sbírce něco, co má takovýhle behind story. Tady jsme u stánku, který je trošku víc zajímavý. Vidíme tady starší releasy, jsou tady Dorbecker česky, jsou tady původní Varsity Red česky, tam máte All White česky, nahoře jsou, jak se jmenují, to vypadlo, ne Carmine. Vypadlo mi to, jak se jmenují. What's the name of these? Maroon 6 from 1991. Once again? Maroon. Maroon, yeah. Thank you. Byl trapa, jsem si nemohl vzpomenout, proč jsem říkal Carmine. Jsou to Maroon česky, které vycházely před dvouma rokama. Nebo před rokem? Před dvouma, myslím. A měli taky Nike Air logo na patě, ale tady podle mě co můžete usadit, že se jedná o starší release. Motorsport česky, Pistons česky, Lakers česky, Oreo česky, jedničky Dave White. Takže se s tím utíral prdel, ty vole. Máme tady tenisku, kterou pravděpodobně z vás asi nikdo nikdy neviděl, tak stejně já. Nese název GZZ. Ten svršek je udělaný z takového papíru, úplně jak taška nákupní, něco takového. A jsou extrémně lehký. A fakt jsem to potom nikdy neviděl. Vypadá to jak nějaký Air Jesusky trošku, mi to připomíná. Další teniska, která mě celkem zaujala, nebo vždycky mě bavila, jsou tady ty SB Dunky, které jsou v kolaboraci vlastně s Black Sheep obchodem, myslím, tady ty jsou. A to je Skate Shop. A já vím, že oni pak byla ještě jedna verze, která měla vlastně jakoby BS a myslím, že byly obrácený barvy. A to byly nějaký samply. Každopádně tady ten monogram asi poznáte, je to trošku jakože Gucci, ale za mě celkem dost dobrá teniska, celkem mě baví. A u tady toho stánku jsme zjistili, že vlastně ten majitel nebo ten, co tady prodá tenisky, má většinu stejné velikosti jako my. Má od 11,5 do 12,5. Tady vidíme třeba Lebrony desítky, to jsou nejlepší Lebrony za mě. To jsou EXT, co znamená, že byly jakoby extension, pak byly ještě TXT, které byly víc textilový a tak dále. Tady ty se jmenují Mint, myslím. Pak byly ještě denimový, hazelnut a to je všechno, myslím. Byly ještě nějaký. Korkový byly, no a tak dále. Pak tady mají nějaký starý blazery, tyhle fialový jsou skvělý.
za 60 liber. Přemýšlím, že zítra, až to bude zavírat, tak sem přijdu a řeknu, že mu dám 40 třeba. A ne, tady máme blazery, ale jsou to SBčka. Občas se lidi ptá, jaký je rozdíl mezi SBčkama a normálníma, tak myslím si, že tady je to celkem aspoň trošku znatelně vidět. Každopádně, ty, kteří držíme svý levý ruce, nejsou úplně obyčejný, protože je to kolaborace Benji, což je obchod vlastně z Amsterdamu, my jsme tam i byli. Byli jsme tam. Vyšlo to, bylo to ve vlogu? Jo. My jsme tam byli, takže se můžete kouknout na vlog zpětně a prodává je za 50 liber, což podle mě teď je skvělý čas nakupovat tenisy, které dřív byly celkem drahý, protože veškerý ten hype kolem Yeezys a takhle tady to všechno jakoby zaslepl, takže lidi, kteří mají rádi takovýhle vzácný tenisky a nejsou úplně jenom vlastně jakoby o tom hypeu, tak teď je fakt nejlepší čas kupovat tenisky. Teniska, která mě u tohohle stánku nejvíc zaujala, tak jsou asi tady ty Lebrony 9, vlastně PS Elite, které vždycky vycházely, to byla taková upravená verze, která vždycky vycházela, když byly playoffs, vyšla vždycky jakoby druhá verze, taková trošku jiná, říkali, že zlepšená, ale ona ve finále byla stejná, tohle je barva South Beach a South Beach je známé, ty, který byly předtím vlastně, a to byly ty preheat, jakoby předtím, než LeBron odešel vlastně do Miami, tak udělali tady ty, protože South Beach, víte, jakou to má spojitost s Miami, Miami Vice, GTA Vice City a tak dále. A tohle jsou za mě taky jedny z nejhezčích LeBronů ever. A pokud se bavíme o devítkách, tak tady ty konkrétně v tom provedení PSL, tak se mi líbí nejvíc tyhle South Beach a pak se mi líbí ještě Taxis, který jsou taky skvělý. Já natáčím průběžně. No jo, jenomže vole, ty nedělá. Koukni na mě, a já na to. Ty neděláš to, že natáčíš průběžně, ty děláš to, že se někde zastavíme a začneš natáčet. Chápeš, to je jakoby. Takovouhle nějakou postavičku by se moc chtěl domů, ale stojí hodně, hodně penízku. A jak má ten chain, ne? Vílou. A tady jsou takový vintage trika, který jsou ještě vlastně nějak jako dodělaný kamínkama. A vypadají hrozně dobře, ale má jenom malý velikosti. A pak tady vedle jsou, to musím říct slouky, ten majitel stojí vedle. Ale jsou tam všechny různý ty casey na iPhony a tak, a to je všechno fejkový a nechápu vůbec, jak to tady může prodávat týpek. Pro lidi, kteří teď momentálně mrzí, že tu nejsou, kvůli tomu, co jsem řekl, tak nemusíte zoufat, protože budeme ještě na Sneakernessu v Paříži a v Berlíně, kde bude úplně stejná aktivace, akorát se bude soutěžit dvojné boty, ale už teď vám můžu zaručit, že bude o co stát, protože ty boty budou fakt skvělý.